Letos až 4. listopada proběhle 22. klozovský hode. Jak až to bývá, nejdřív se musí zabít prase a napít z koláčke a pak až všetci jdeme do průvoda. Marek, pak takovýto šmejci musíme ještě Ty vlastně u něho budou... Může jít jedno na prase. No, odejď zeba. Tam nejde takto mrtvou tam a nemusíme tu toho. Cítě, tady mozek zaletěl. Máme pěknou salnu, co? Proč mě bědí, no? No, tak jak jste jezdili na kolích, tak bude... Protože pak už byl jenom čajíček a bachta. Rozlejte, budeme dělat, jo? Je. Ty se nám jdeš nějaký. Pojďte. Hej, no, buď to, a neboj, no, je to nepřed tam. Potřeboval tam na nějaký předu, to potřebuje. Tak. Chceš ho nebo to nechat točit? No, to je jedno, jak... Kališko, pokališko, a pokališko dáme, pak zpíváme. Pokališko, slivovico na opíco, a slivovico dáme opíco. Chlapci, tak jsem vám napekla to válečko, musíte si každé vzít. Uvařím vám čaj. Ještě říct, jak stávala. Sedm jsem vstávala, abych to stihla. Ještě teplá. Je teplá, chlapci. Dobrý den. Opatrně, ničeho se nedotýkejte, nejste špinaví, ale podívejte se na ty střeva. Ledvinky, vidíte? Tam ty ledvinky vypadají fakt opravdu, jak jsem říkala. No, to jsou ty střeva, to je to tanký. Dáme do rána tancovat, holána, hojajaja. A za to naše zaspívání poloty na prdel pání, hojaja, hojaja, hojajaja. Tam do rána tancovat, holána, hojajaja. Tam do rána tancovat, holána, hojajaja. A zabili jsme pašíka, zabili jsme hovnocí, zabili jsme hovno, zabili jsme hovno, zabili jsme hovnocí, zabili jsme hovno, zabili jsme hovno. Ne, toč. Bez kychta, neboj, no, jenom roke. Tak to je. To pěkně vymyslel, víš? No, dali jsme tam praštěnku, aby to mělo barvu. A jo, hovno funguje. Já si kdysi viděl pravou laku na auto, no, malý byl škrabal. Kurva, se mě ta vazba, dívej si na to. Tak pijem? No, na zdraví, no. Dáme si Hej, hoši, já Tam je mládě, tam je taky pivovar. Kde se pivo vaří, tam se dobře daří. Kde se pivo vaří, když jsem šel na fotografii. Šel tam dědeček na pávě. Vedry, chyby. Na babě hejbate, tam má zpátky, co pak to dědečku děláte. Vy se na babě hejbate, co
Chceš pek? Krásný, že? Děvčata jsou strašně šikovné. Já jsem šla jenom kolem na kontrolu. Ona se šla přiučit, aby a tak jsem se dopadla, jo. Štírnu mám sadila. To je jako, toto je 3, 4. Ještě mám jedno tam. Chceš jít z této strany? 5,5, já nevím, jak to bude. Tvaroh, myslím, jsem vzala navíc. Jo, tvaroh je tam. Byl tam mezi 2, 4, 5, 2, 4, 5. Je nás dost písek. A já jsem si se chtěla pít a teď tam nebyl rum, nikde jsem nenašla. My jsme si říkali, kdyby se to vylilo, tak radši se doma najíme. On ho má takový. Dívči sem! Dobrý den, já vás tady všechny srdečně vítám, především pak naše vzácní hosty. Pan Miroslav Žvánek, pardon. Zde je, vítáte ho. Tak to je asi zase historicky nejvyšší primátor Olomouce, prostě sami vysoký. Máš k tomu co dodat? Já bych si také dovolil někoho přivítat. Vy, který jebete hode nebele hodama. Se podívám? Podívej se. Já? Nic? Tak ani? A tady jsem někdy viděl paní hospodskou od Hutařů se svým Josefem. Paní mlenářko s dcerou
Tradičně nazdobenou kozo a voskla teda nebo vidí. Je tam? Je tam. Potom vítám také všechny maské, obsluhu ze zastávek, děti, mládež, dospělí. A na zdraví. A nám nic? To bylo asi tak na úvod všechno a teď se podíváme zpátky do minulosti na to, co se tady stalo. Takže letos je to 22. ročník Kluzovské hodu. Hodný číslo. A taková asi nejzásadnější a nejviditelnější změna je tady ten nový koberec v našem trojvsi Kluzov, Haňovice, Myslechovice. Pravda, na oficiální otevření nové silnice jsme se lehce načekali, ale máme i. Dalo by se říct, že firma Karéta dělá právem čest svému jménu. Takový drbky, že na Kluzově nebyly udělány vjezdy a v Haňovicích ano. Asi mají lepšího starostu. Lidi bude víc zajímat, že zastupitelstvo schválilo větší daň ze psů. Prej musíme konsolidovat obecní finance. Když máš malý obsah, tak malý daně. Tak, teď bych se ráda zmínila něco ke spolkům. Takže, rybáři krásně upravili prostranství kolem rybníka, nakoupili a vysadili ryby, což se teda později ukázalo jako kontraproduktivní, leda, že to mysleli jako to krmení pro již zmíněné vidry. Hasiči si postavili garáž pro to nový červený auto. Děvčata, hasičky, v roce 2022 zaznamenala velké úspěchy a vyhrálo, co se dalo. Olomouckou ligu, noční závody i pohár Lenina. Poslední dobou mají ale smůlu na počasí. Na všechny jejich akce prší. Jediná akce, na které nepršelo, tak bylo právě vyhlášení noční ligy 21. října. Tato akce ale byla v Kulturáku a pěkný počasí bylo taky na prd. Fotbalisté hrají dobře, to nemohu říci. Bohužel mužstva ubývají a výsledky bychom si taky představovali lepší. Tak snad s novým trenérem se vše v lepší obrátí. Největší úspěchy zaznamenali žáci, sice hrají za mladeč, no, ale je to taková jenom malá piška na kráse. Myslivci. Tady moc informací nemám, snad jen to, že střílí. Střílí dobře, střílí rádi. Já tě nechci říct, oni nemají náboje. Nemají náboje, no jo. Koštujte, dobrota vynikající. Dobře paseš a neolíváš se. Tak co, jak to jde? Dobře. To chce vyzkoušet. Kde pak je starostka? Já si checno, můžu? Na jeletko. Na jeletko! Karli, podívej se na mě.
Já nevím, tak může šáhnout? Může. Ale ten je, pozor, děvčata, doporučuju. To je ale matce. To by šlo. A musíme si dát tady teda pozor, protože z toho je líta z té krve tady cejtějí psy, že jo, aby se zase něco nestalo. Přesně. To je pravda. Jak se vám tady jako páslo celou to dobu? Ani nemluv. Co? Pasu tady je líto. Už mám pěkně upito. No. Bude to někdo z hanáčtiny překládat do češtiny? Já budu překládat. No. Simultánní překlad. Do ohně? Do ohně. Do hanáčtiny. Může. Pasoj, letu. Pěkně už mám upito. Pěkně už mám opito. Jsem jméno český. Jsem zapomněl, co jsem vlastně chtěl. Na hlavě má protože jsem Čech. Na hlavě mám měch, protože jsem Čech. A ne z Hany. Mluvím jenom česky, máte to tu hezký. No! Až na ten skanzen za mnou. Dobře, ale jako nebudeme zacházet do podrobností, no. Kolega je Hana, je to starý mazák. Měli to teď naložíme, po obci ho povozíme, kulturáku sníme prase, požerem se zase. Jo! To nemusí překládat, že? Zásadně souhlasím pro A ten náš Čech se jmenuje Tonda. Na pohmat mi to dalo ten čobník. Nepasený, jako fakt. Každý rok roste. Je to žábor, když třeba pozoruje. Se tak staral. Pásou. Recitoval. Děkujem pěkně. Normálně. Sláva! Sláva starostce! Tak teda, paní Vedlesní, my si dáme panáčka. Jestli můžem teda, ale jestli není panáček, tak teda my si aj počkáme. Paničko, prosím vás, pojďte si. Že jo? To děláte. Zákerný Zacharínka a zítrám Štafránka. Ale bude to jako super, jako prostě tam chodit. Pojďte si, počkej, ale ty leknout, Ne, vy běžte dozadu, jako úplně upřímně, vy běžte dozadu.
dáme. Tak jo. Čata hodě. Číslo hodě, lanče hodě, pojďme se radost, hodě, hoja, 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 a pojďme vám do rána tancovat, hoja, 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 na zdraví. Na zdraví, tancovat. Já už bych vám to neudělal. Ještě jednou.